Písemné odčítání do tisíce musíme také kontrolovat. K tomu si připomeneme takový vztah, který platí mezi odčítáním a sčítáním. 9 bez 2 rovná se 7. Protože 7 a 2 rovná se 9. Můžu potom pokračovat. 9, protože 9 bez 2 rovná se 7. Takže tento vztah využijeme k té kontrole. Já tento příklad zapíši jako písemné odčítání, vypočítám 2 a kolik chybí do 9 a 7. No a teďka tento vztah napíši jako písemné sčítání. Z rozdílu udělám prvního sčítance, z menšitele udělám druhého sčítance, vypočítám 2 a 7 rovná se 9 a pokud se mi tento součet rovná s menšencem, tak jsem počítal dobře a vlastně jsem to všechno vyzkoušel. Provedl jsem zkoušku. Toto je velice lehký příklad, takže si to uděláme opravdu na odčítání, na písemném odčítání do tisíce. Takže 725 minus 191. Počítám. 1 a kolik chybí do 5? 4. 9 a kolik chybí, půjčím si, do 12? 3. Vrátím. 1 a 1 rovná se 2. A kolik chybí do 7? 5. Provedu zkoušku. Jako jsem to udělal u toho příkladu nahoře. Takže 534 plus 191. A poctivě to spočítám, abych zjistil, zda jsem vypočítal předtím ten příklad na odčítání dobře. 1 a 4 rovná se 5. 9 a 3 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku připočtu, 1 a 1 jsou 2 a 5 je 7. Podívám se, sem, zde je také 725, jupí, počítal jsem dobře. Takže pokud si nejsem jistý, provedu zkoušku a když se součet rovná menšenci, tak jsem počítal dobře.